Co kdyby lednice nakupovaly sami? Dost možná začnou sbírat data o vašich nákupech a posílat je zdravotní pojišťovně. Ta tak bude moct předpovídat hrozící nemoci a navrhovat správnou prevenci. Představte si, jak tato novinka zasáhne supermarkety. Budou vůbec nadále existovat? Jak budou reagovat výrobci obalů? A co doručovací služby? Budou muset přizpůsobit celý svůj vozový park pro převoz potravin? A co z toho vyplývá pro stavebnictví? Nové technologie změní chování spotřebitelů. Interní a externí procesy zvýší nároky na zaměstnance v mnoha oborech. Připravte se na digitální transformaci. Aktum.